Krajinový ples v Prušánkách je jednou z nejvýznamnějších událostí krojované chasy. Zároveň je to také první akce pořádaná nově zvolenými stárky. Pro tento večer byl mluvčím chasy zvolen druhý stárek Jakub Kříž. My se momentálně nacházíme v kulturním domě Prušánky, kde právě probíhá 23. krojový ples, který má u nás v Prušánkách už docela velkou tradici. On je tradiční už několik let a právě i když nám do toho zasáhly v minulých letech právě covidová pandemie, tak se nám podařilo znovu tuto tradici obnovit a zase znovu vlastně už po 23. se scházíme v kulturním domě v Prušánkách. My se momentálně nacházíme v sále, kde se asi před chvílí tančila Česká beseda, která byla vlastně vycházela pro tento letošní rok. Já si myslím, že to moje chasa i naše přespolní kolečka to zvládly úplně výborně a já jim za to všem moc děkuji. Jak je to u vás? Střídá se vždycky moravská beseda, česká beseda? Ano, ono se to vlastně střídá obrok, jo? Máte vlastně jeden rok je česká, druhý rok moravská beseda. Já teda osobně jsem milovníkem spíš té moravské besedy, ale to je teda osobní názor samozřejmě. Česká beseda tedy vyšla na tento rok. Kolik se letos sešlo párů za Prušánky, vlastně co tančili českou besedu? Já se to pokusím teda trošku nějak sesumírovat, dám si to dohromady. My jsme tady celkově měli letos 3 přespolní kolečka. Byla tady vlastně chasa z Mistřína, dále jsme tady měli Moravskou Novou Ves a Mikulčice, což jsou naše spřátelené chasy. Z Prušánek tady bylo v tom případě 16 párů. Chasa z Prušánek měla v letošním roce nového vedoucího nácviku pana Stanislava Stance z Prušánek. Nacvičovalo se mě dobře, bylo to poprvní. Protože jsem to převzal po jedné paní, která to tady nacvičovala přede mnou, Bibka Stávková, tak jsem to po ní převzal a bylo to jakože super. Já jsem chtěl zůstat s dětskama v kontaktu s chase, protože jsem ještě loni šel v kroji jakože z chasu. Včelka už jsou ženáš, takže už jsem šel poprvé na mužáka. Tak mě prostě jakože bavilo zůstat v kontaktu s tou chasou a šlo to dobře. A dneska jsem tančil taky, protože jsme měli poprvé mužácké kolečko a to bylo takový hec, jsme si jednou řekli nahody, že hodně jakože mladých mužáků teďka nás tam je, jakože teďka, tak jsme si řekli, proč se nezatancovat kolečko, že to tady jakože nikdy nebylo. A v mužáckém kolečku byl i pan starosta Zbyněk Němeček s manželkou a protože byl neustále na tanečním parketu, mohli jsme udělat rozhovor pouze ve víru tance. Napadá. Vy máte kroj, já teda kroj nemám, ale... A to je škoda. Zatím jsem se k tomu neprobojovala, ale vy jste zastánce, nebo jste vlastně... Vy chodíte od malinka v kroj. Jistě, kroj, to je oblečení, které já oblékám velmi rád, protože nemusím řešit, jakou barvu kravaty, jakou košili si dát. Kroj je můj oblíbený. Dneska jsem se po téměř 10 letech vrátil na plac, protože jsme poskládali takzvané mužácké kolečko. Dohodli jsme se my ženáči, že podpoříme místní chasu a uděláme kolečko české besedy čistě z mužáků, z ženatých mužů a z vdaných žen. A to se nám podařilo. Kterou besedu radši tančíte, českou nebo moravskou? Mně je to celkem jedno. Obě mám rád, obě jsem tancoval často, takže mám rád obě. My děkujeme panu starostovi za rozhovor. Předávám mikrofon a jdeme tančit valčík. Valčík, polka, třesák, vrtěná a v Prušánkách je to ještě jedna specialita. O 9:30 vlastně bude tradiční nástup všech chas, kteří přijeli k nám, vlastně ať už to dělat kolečka, nebo přijeli se jenom na nás podívat a přijeli ve svém kroji. Takže my jich určitě rádi tady přivítáme. A potom budeme vyhlašovat vlastně šohaje a mis plesu, což o čemž rozhodují tady sami vlastně návštěvníci plesu. Jak probíhá tady to hlasování, nebo kde jsou nějaké hlasovací lístky? Tak, můžete se podívat, že já mám tady na sobě čísilko, já tam mám zrovna shodou okolností číslo 26, což je číslo moje oblíbené, protože jsem se 26. září narodil.
Takže si každý vlastně zvolil tady toto číslo, lidé můžou chodit, můžou se podívat, jaký má kdo číslo a podle toho potom vhazují vlastně do hlasovací urny, když to tak nazvu, to číslo a vlastně potom ten, který získal nejvíce, tak je vítězem a stává se Miss a Shoha Emples. Jako první bych rád vyhlásil Miss letošního krojového plesu, tedy 23. ročníku krojového plesu Krušánka. A je to děvčica s číslem 15. Vy jste letos převzal stárkování, je to vaše první akce, kterou jako stárek pořádáte? Já se musím přiznat, že jsem z toho měl trošku strach, protože opravdu, jak jste říkala, jedná se o první akci, kterou vlastně noví stárci tady organizují. Ono se vlastně volí stárci 26. prosince, tedy na Štěpána, a ono hned 20. ledna už je za chvilku. Ono se to opravdu nezdá, ale my jsme se učili všecko za pochodu, ale i tak si myslím, že jsme to zvládli výborně. A já jsem, jak už jsem jednou říkal, tak jsem na své spolustárky velmi hrdý a hlavně jsem hrdý i na svoji chasu, která samozřejmě, kdyby tady nebyla, tak by tohle nic takového nevzniklo. A ještě se zeptám, na co se letos těšíte nejvíc vlastně z těch vašich povinností, tak co je pro vás takové stěžejní? Já mám samozřejmě nejvíc rád naše tradiční krojované hody, které probíhají v srpnu, tam jsou ty přípravy poměrně dlouhé a musí se začít už poměrně brzo, ale zase je to takové víc stmelující. Ono přeci jenom v té zimě jste tady jo, v těch kulturních domech, ať už je tady, máme tady ten krojový ples, máme tady velikonoční zábavu, tak vlastně potom ještě teda máme ty krojované hody. A co já osobně ještě teda mám rád, ona to není přímo teda akce Chasy Prušánky, ale vystupujeme tam, tak je to vinobraní pod Nechory, jo, což je samozřejmě nádherná akce.